Tak vás opět vítám u streamu ze hry Jak and Dexter 3, neboli zkráceně Jak 3. A musel jsem všechno nastavovat vlastně úplně znovu. A já se jenom podívám teda, jestli ten option je vázaný na ten load nebo ne. Vypadá to, že by to mělo zůstat tak, jak to bylo. Dobrý, to je fajn. Takže load je asi vázaný, ale to si ještě ověřím. Myšleno tak, jestli teda, když si to nastavíte, tak při loadování hry se stáhnou i všechny optiony. Protože... Trošku stiším tady u sebe. Protože když tu hru zapnu, tak vždycky všechno musím dělat znovu. Si budeme často využívat tady otvorku. You are still here? Yeah, we thought we'd hang out. Catch some rays. This isn't a game. I am Seem. We monks are sworn to discover and protect the secrets of the precursors. These leaper mounts allow us to travel where you cannot. Man, those babies sure stuffed their faces. We saw one gulp a load of kangarats not too long ago. Stupid rats! They just sat. You will never last out here. That dark eco crystal from the satellite. I want it before it falls into the wrong hands. I'll wager a light crystal against it if you race my monks on their leapers. Sien Komtama. Barush, Barush. Just show us where the starting line is. On your monk, get set, ride! Dobře, tohle je ještě šílenější. Move aside, domehead! Je fakt význam toho závodu teďka. Take that, paint face! No, tak to se pokazili. Tak to se pokazili. Ne. Já si k tomu prostě musím sednout trošku jinak. Asi stejně jako včera. Dobrý, takže jdeme znovu. On your monk, get set, ride! See ya, monk boy! Take that, paint face! No! No! Keep going! Nesmí minout ani jeden. On your monk, get set, ride! Take that, paint face! Co to jako bylo? Dobře, tak nejdřív mi to odhodí a... dobrý. On your monk, get set, ride! Ale no tak.
Move aside, domehead. Keep going. Ooh. See ya, monk boy. I have to hide. Proč? Takové prostě někdy zbytečné věci. On your monk, get set, ride! Take that, penny face! Vládání, pojďme někam. Dobré, čas na pici čaje. Začínám být trošku naštvaný. On your monk, get set, ride! Keep going! Zástý, já to prostě nechápu, proč mě... Move aside, domehead! Tak oni kopat můžou a já ne? See ya, monk boy! There's the finish line. Hlavně klid, to bude dobrý. Člověk se tak snaží a stejně z toho nic není. Takže další pokus, to už byl cíl a my jsme byli v cíli. On your monk, get set, ride! Take that, pink face! See ya, monk boy! Keep going! Move aside, domehead! To bylo vyhrané a já to posral. No!
Hej, ale... Tady to se fakt může vykašlat, to fakt. Aby. Kašlu na to. Myslel jsem si, že ta hra je uklidňující a pohodová, ale začíná mě fakt nervit. Dobré, dáme tomu další pokus, protože tu hru chceme projet a chceme být v klidu. On your monk, get set, ride! Move aside, domehead! Jasné, a teď to my jsme. Čok dobrý. On your monk, get set, ride! Co to nezdá, ale tahle se fakt dobře ovládá. See ya, monk boy! Zase tady. Take that, pink face. Keep going. Hej, tak tyjo, mně přijde, že oni tam jako celkem dost čítujou, ty. Ostatní app. Vyhraná je těsně před cílem. Teď fakt jako poznáte tu pravou playstationskou nasranost. On your monk, get set, ride! Move aside, domehead! Pink face! On your monk, get set, ride! Začíná být nasraný. Move aside, domehead! Take that, pink face! Thank you.
pojď. Oh yeah. Ah, lidi, teď jsem fakt úplně vytočený, spocený a všechno. Fine, hero. The crystal is yours. The two types, light and dark, when combined, form great energies. Be careful with them. And when you die, do be kind enough to give them back. I don't plan on it. Why are you so obsessed with death? Because of that, the Daystar approaches, and every day it grows brighter. This planet's final trial is coming. Dobře, takže po 16 minutách hraní jsme se konečně někam dostali. A tyhle ty závody... Je to psycho prostě. Takže tenhle díl se bude jmenovat Šílené závody. Protože prostě proto. Musíme si vzít nějaký krystal, když už jsme tu. Heroes must show fast thinking to go with their fast movement. Beat this ring challenge for reward. Když to město ještě ani pořádně neznám. Dej to mimo kameru. Too slow for planet saving warrior. Try again. Dobrý. Ta hra je klidná a chce mě naštvat. Jo, fakt. Jo, secrets. Oh, my head, the face is gonna. Mně se zdá, že to jsou právě ty secrets, že se nám odemkly, to jsou ty cheaty. Mm-hmm.
No, to ale zapínat nebudeme. Budeme teda nějakou, nějakou misi už normální. Tady jo, dělat tu závody celý den. Mohlo by o tom být video, ale... Nebudu se tady nervit. Fakt ne. Ono, základní kámen úrazu v téhle hře je to, že vy sice můžete hýbat kamerou doleva doprava. A proč neskočit? Ale nemůžete hýbat moc jako... Můžete ještě dolů. Ještě dolů to jde. Když se podíváte pod sebe. Ale nahoru už je to trošku těžší. Vezmu blooper. Fajn. A jdeme, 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 jdeme. Tak. Tak jdeme prostě plnit nějakou misi. Jsme tak rádi, ty závody máme za sebou. You guys looking for a bit of action? The scope shows a group of metalheads moving through the desert not too far from here. I don't like metalheads almost as much as I don't like you. And you've got some proving to do. Intercept those bad boys and give them hell. Who knows? You might even get a few toys for your effort. Why does it sound like you're leaving out the dangerous parts? Jack, I'm getting some nasty juju vibes here. I don't have these whiskers for nothing, you know. Relax. We could handle a few metalheads. Have you ever seen a wasteland metalhead? No. Why? Nothing. Just wondering. Go get them, heroes. Já mám také tušení, že se... Jestli dostanu to auto s turbem a kulometem, no? Jo, tak tohle je přesně to, kde jsem hrál to demo. Tohle je to demo s autem. A budeme zabíjet velké... dinosaury s granátometem na zádu. Okay.
A myslím, že se normálně tak nedocholí. Dobře, prostě do nich stačí nenaražit. Mělo turbo.
Pilot Commander, report. What's happening? If you lost that cargo and you're still alive, I'll kill you myself. I want every dark eco crystal you can find. Time is short. Did you hear me? Teď se na něho otočil. Not you. I don't like the sound of your voice. Ha! You sure kicked sand in his face. Pamatuju si to dobře. Oh yeah, that was good. That face looked familiar. Now you're getting paranoid, buddy boy. Come on, Bigfoot, let's get back. This does it, gives me the creeps. Máme achievement. Máme. Něco sbíráme, učíme ty auta. Vrátíme se zpátky do naší cílovou čáru do města. Oj. Jeď. Dobrý. Vypadá drsně. Desert Scream locked. Ramrod locked. Dunhopper. To je nějaké turbo. Gila Stomper. Hitseeker, to bude nějaké rychlé auto. Dust Demon. Asi tu možnost potom jezdí se všema, protože vím, že v tom demu jste nemohli sednout do toho malého. Čas na čaj. No, kdybychom se tak zbytečně nezdrželi 16 minut. Tak by se to možná i měli rychleji. Ale zase... Otázka, potřebujeme to tak moc? Move quickly to this spot and show me why we should trust the fate of this world to you. Já, který nevím ani kde to je. Not good. We are concerned you lack the burning desire a hero must have. Teď, ale viděli jste to, že jsem to vzal. Very good.
tak to bylo pak úplně na poslední chvíli. Dobrý, jdeme za králem. Zatím to fakt přijde jen jako takové testování. Takže pořád jsme... To vypadá, že pořád jsme v tutoriálu. To demo v dolech byla sranda, tam se dostat. No, musím tady vezít věci zase. No, už nemůžeme sbírat věci. Asi spadnout nechceme. Bude nějaká děura. Once again, you must test your fighting skills in the arena. Face down your fears, defeat those who oppose you, and we will see if your skills are of use to us. The purity of the arena is our only guide. Excuse me, Mr. Sand King. Yes, I'd like to place a complaint. We've been training hard. My feet are killing me, and I think I'm getting a hangnail. So maybe I'll just sit this one out. Enough talk. The arena awaits. Takže zase. Jo, to je to, co udělá tu vlnu pod nama. Jo. Arena je úplně někde jinde, já myslím, že to je v královské paláci. Tam je další postavička, to ještě teďka nebudem. Chceme ten příběh přece jenom. To jsem zvědav teda.
rychlo. Aha. Dobrý, dobrý, já to chápu. Vážně? To se kdy stalo? I'm glad I'm not your stunt double. Dobrá, to. Bohužel, když ji shodíme, tak nám to nic nedá. A my potřebujeme tu temnou energii sbírat. I can't believe you two are still alive. Yeah, what a surprise. Deimos and I are very impressed. Hey, Featherbutt! Who appointed you king? He did! Well, almost. Kind of a semi-king. You know, you should see our sleeping quarters and his harem of lovebirds. I never get any sleep these days. It's good to be the king, no? I don't see no crown on that fat featherhead. You want a crown? I'll crown you! Don't make me come down there from this perch! I got a perch for you, birdie, right here! Twirl it! That's it! It's go time! Bring it on, Bird Brain! Enough! If I wanted you to fight, I would have commanded it. You did very well, Jack. You make me proud that our training program is so good. Here is your second battle amulet and a new weapon mod. One more arena win, and you will be a true Wastelander. Beam Reflexor. To ani nevím, co je. Jo, to se odráží. Tak to jo. Ale stejně mám radši tuhle tu srandu, která dělá vlnu. Ale to jsem nechtěl.
když jsem malý, tak mě vždycky udivovalo, jak se ten Dexter dokáže natáhnout. Vždycky, když děláte tohle, tak se to natáhne. A nevím, jestli to bylo jako záměr. Ale zřejmě ne. Náboje máme. Jsme spokojení. Tak, a co nás čeká teď? Já si myslel, že L2 zrychluje, a ono nezrychluje. Já doufám, že už to nebudou žádné závody. Už fakt ne. Jo, tam je, aha. Damus has a job for us, but I'm no babysitter, so stay out of my way. Jack's not afraid of you. Are you, Jack? If you knew what was happening out here, you'd be afraid, all right. What's going on here? Nothing, your lordship. Just old friend Jack and the little one here. Some healthy advice. You have a reputation for being rash. Didn't your father ever tell you to pick your battles wisely? I didn't know my father. My point is, sometimes you face your enemy head on, and sometimes you wait until his weakness is revealed. Patience is a warrior's greatest weapon. Do you understand? Jack, I want you and Cleaver to go into the desert and herd a group of lizards into a waiting transport. We must prepare for whatever lies ahead. I need all the resources we can gather. No problem. I'm good with animals. I'll see you out there. Ciao. Dobrý, takže máme popohnat stádo zvířat někam. A to vůbec nevím, co se bude dít. Zbíráme aspoň turba. Kdyby byly trošku delší, taky by to nevadilo. No, to se pamatuju, tady se skakoval přes řeku. Tak. To bylo desu. Aha. Já myslím, že tu není damage při naražení. Come to papa. Wahoo! Aj, jo, aha, dobré, nesmím přes to zelené.
a nejde to zastavit, jo? Takže zapořem. Proč jsem se neskočil? Nechápu. Get closer! Slow down! To fakt nejde zpomalit. Dobrý, jsem zpět. Takže to bude těžší, no, o dost. Zase to je extrémně zrychlené na to, že se mi chce zrovna jako už spát. Takže po téhle té misi konec, ale... tu je nějaké e-mail, to? Aha, ne. Takže my ho musíme dovést sem. Aha. Stačí trošku zatočit a už je pusel. Get in closer! Come to papa! Hang on! Jsme tam byli. Vážně, ale to teďka udělal sám. Tak by potřebovala trošku zpomalit. Almost there!
closer! Pick! You're mine! I gotta get him into the corral! Vy zatočíte. A ono to zatočí úplně nehorazně, rychle, prostě nemáte šanci si ani rozhodnout. Almost there! Say hello! Dobrý, já se tu otočím. I think this one's meant. Už jsem to měl skoro aspoň jednoho. No tak ne, no. Stampede coming through. Dobře, zkusíme to stejnou trasu. Jo, zase doleva. No tak. Já vím, že ta hra je pro děti, jo, ale tak tohle je extrém. There's one. Come get papa. Dobře, jsme zhruba tady. Musím se najít zhruba stejnou cestu vždycky, aby jsme chodili. Jsme věděli, co this one's crazy! Leaper lightning coming through! Ty jaj srandu. Jo, to se asi nemá dělat. Almost there! Come get papa! Hey, no talk. Oof. I gotcha! I gotta find the pen! Easy boy! Jo, to proto jsou ty pole tak obrovské, dobré. Už to přestává být vtipné a zábavné. Stampede coming through! A to se prostě nedá. I see one. You're mine. Easy. Let's break.
Jo, tak ještě dvakrát. Doufám, že se mi nevymluje postup. Get closer! Come to Papa! Let's bring it home! Whoa! Cake, baby! Počkej, jak jeden ze tří? Jo, dobrý, už jsem se lepil. Já jsem si nevšiml toho paprsku. Očekala jsem na tehdy cokoliv, ale ne, že to bude taková šílenost. Museli dělat dobře masochisty. Jo. Na ten poslední kaktus, to je ten nejposlední, že zahrát. Dobra. There's one! I got it! Jo, to pohoda. You're mine. Oh, už mám pocit, že oni se ještě zrychlují. I have to admit, you got some talent, kid. Have another one of me vehicles. You earned it. Damn straight! Would it be too much to ask for a foot rub? Nope, didn't think so. Granáty.
něco červeného. Hra umí nasrat. Ne, to jsem nechtěl, to už taky zapínám. Já furt mačkám něco pro to, aby prostě se Jack rozběhl, ale to tam prostě asi není. Attention all people of Spargus. A large storm is heading our way. Prepare the city. Jack, there are 4 wastelanders out there who still have not reported in. I want you to go out and find them. Do whatever it takes to bring them back. Jo, však pohoda. Nic těžšího už to být nemůže. Attention all people. Jo.
Takže to se prostě jenom tak pokecá. Se pak musíme podívat zvenku, jestli tady jsou opravdu ty okna nebo ne. Dobře, dobře, teď jsem skoro zažval. A, pejtko. Koštneme tuhle misi. Tak, co si mi vezmeme? Asi to, co to po nás chce. Nice driving. See you back in the city. Chcete se vdařit.
over here! Hey! I need help! Dobrý, tak to asi nechci. Dobré. With Damus. The storm's getting much worse! Nice driving. See you back to the city. Na 100% nevím, jak se ta hra bude jmenovat. Put a good word in with Damus.
This is one badass storm. Nice drive. See you back at the city. Lidi, já jsem se fakt fest spotil a už jsem úplně jako vytočený z té hry. Nechápu důvod pavu, který jsem vytvořil. Thank you.
chápat. Teďka budou dvě vlny a dva šlehony. Přitom, když jsem v minulosti hrál to demo, tak mi to přišlo úplně v pohodě. A to vidět, že vyváři prostě vzali ten nejstupidní způsob, jak udělat tutoriál a dali ho tam. Jo, ten tutoriál v těch demech nebyl. Byly tam fakt dobré mise, při kterých se ani zase tak moc neumírá. A teď najdou tohle. A my jdeme na tu třetí zkoušku, takže ještě uděláme tu třetí zkoušku a bude konec dnešního streamu. Protože už toho má fakt dost. Tak, no, i nejstupidnější tutoriál na světě tohle.
Isn't it time for you ankle biters' naps? Yeah, whatever. That gun turret used to be the only thing that stood between us and the desert's cruel kiss. I used to be the tall puppy on that baby. Wanna try to beat me, score? Oh, don't worry. Jack beats things all the time. Hey, Jack? Proč mi přijde, že tady musíme všechny porazit, aby jsme dokázali něco, že jsme dobří? To je fakt jako hrozně, hrozně nahovno udělaný tutoriál. Nemá to auto aim, jo? Ono to střílí jak to mačka. So, you nippers walloped me score. Fine, the top poppy has to be snipped sometime. Law of the land says the top gunner holds a special trophy in honor of their skill. This crystal's yours now, but I'll be getting it back soon enough. Light Echo Crystal. Bych ještě viděl, jak se za Light Echo promění. Dobrý lidi, díky všem, co zase přišli se na to mrknout. Uložíme to. A pro dnešek konec. Já jsem si tu hru chtěl fakt užít, ale tohle to mi ten zážitek opravdu jako celkem zkazilo. Doufejme, že to bude lepší a že ten tutoriál nebo celá hra nebude se nést v tomto duchu, protože já vím, že když jsem byl v těch dolech, v tom demo, tak to bylo fajn. Dobrý. Doufám, že se vám video líbilo. A pokud si to chcete zahrát, je to na PS klasikách. Takže čus.